ptala mé maorské kamarádky, co se dává na svatbu, tak jednoznačně to byl greenstone. A ona mě říkala, že mám vybrat ten, který mě prostě padne do oka. A mně se nejvíc líbí tady tyto dva, protože jsou téměř stejné. Já vím, tady tyto mě padly taky do oka, ale tu cenu to nechcete vědět. No rozhodně se podívejme, kdo je vytváří. Takže milí novomanželé, já bych vám ráda koupila tady tento šutr, ale mě se s ním fakt nechce tahnout do České republiky, takže jsem to vyřešila tady tímto způsobem. Obchod tady tohoto typu je pouze zde v Rotorua, kde neustále prší, a v Vukitice, kde se právě tady tyto kameny greenstone hledají. A teď mám pro vás jedno velké překvapení. Tak, milá Romanko, ne, tady toto auto není pro tebe, ani tento barák, ale mám tady tu speciální věc, která by měla být posvěcená právě od Maora. Takže, otázka, jak se to tady otevírá, tak možná tady zadem. Chvíle napětí. A je tady posvěcený greenstone. A protože tohle dám tobě, tak já jí dám pro změnu pozdrav ze strážnice. Výměnný obchod.